nesmyslně. Vůbec nekoukejte na to, co tam je, nebo jak to vypadá. Ale... nových nemám nic. Tohle to jste viděl už? Ne, to jsem právě neviděl. To jste neviděl? Ne, no to jsem neviděl, to je nějaká novinka. To je, no úplná novinka to není, já to tu mám dlouho, dokonce paní inženýr zkoušel. Primárně, tohle je a není jednokolka, jo, protože to je, teď je to nastartovaný a nespadne to, jo, ale kdybych na tom chtěl jet, tak to musím ještě jednou zmáčknout, ono mi to a vytvoří úhel a teď ten rozdíl oproti jednokolce je v tom, no to má 1000 W motor, jo, to není to je fakt silnej stroj. No to jo. To ale vidíte, jak se mi hejbou ty stupačky, to znamená, já to nemůžu řídit nohama. Skutečně to řídím rukama. Jenom rukama, jo. Což znamená, že je to jako segway, jo. Jo, jakože dopředu. Mně to nevyhovuje, protože já jsem si zvyknul ty ruce mít na volno, protože u jednokolky to nepotřebuju. Ale u mojich to je 25 km rychlosti a na jedno nabití to dojede nějakých 25 km. Jo. Takže my no musíte zkusit. Já už jsem si taky pořídil tu koloběžku konečně. Já si vás přidržím. Jo. Je to skutečně jenom těma rukama, jo. To znamená, dám je dopředu, pojede mi to. Jo. Tohle tachometr primárně. A když zatáčím, tak to musím hodně jakoby vyklonit tím strojem. Jo. Zvyknete si rychle. Já je občas užívám pro tréninky, jo, protože lidi si zvyknou základně. Jo. Chci to jenom se naučit ten odklon správnej na to zatáčení, jo. Dobrý, já to přidržím. Jo. Ale pro mě tohle to není ten finální stroj. Zlatá koloběžka, já jsem se z koloběžky úplně nadšenej. No, já jsem pár jich měl a prodal jsem a ty lidi taky říkají. Pro mě ta koloběžka je nevýhoda, že si musí držet. Já se prostě nedržím, jo. Já za jízdy v pondělí jsem vez domů dva balíky minerálek. Každý ruce jedno. Což máte 18 kg dohromady a já na ten stroj opravdu nedám dopustit, tady ten má dneska 11 000 na jeto a celkově mám přes 50, jo, takže... Jak to počítáte, vy máte v mobilu ono to komunikuje do mobilu, jo. Takže já to mám rychlosti a takovýhle a sbírám ty kilometry vlastně a jenom tyhle nejstarší stroje ty to neměly a ty ostatní už to mají standardně komunikace vlastně. No já jsem do těch koloběžek, které já to teď sleduju, už si chci koupit nějakou zase silnější už přece. Co máte? A jenom já mám od Narexu koloběžku. Aha, vím, no. A 350 W. Ta se mi líbí, ta je úplně boží v tom, že má tady odevdávací baterku, takže já si vezmu si baterku, kdekoliv si ji nabiju a že nemusím tahat nikam celou koloběžku. To je rozumný. No. To je úplně skvělý. Jo. Skládací, ne? To je skládací. Jo, ty jsou taky dobrý. A velikost kol? No, 10-palcový to. Už je slušný. To je právě super, že to jakoby to, jo. No. Ale pošilhávám po něčem už lepším, zase něco silnějšího. Jako kabů samozřejmě, no legislativně nemůžete, jo, jakoby, ale prodávají se až do 3000 W. No, to už je zase moc. Ono zase, já tak nějak... Teďko vyšly nový a to jsou vše. A to už se mi jako docela líbí. No. My to diskutujeme na skupinách, jako občas se nám tam ty lidi objeví, jo. Ale ty motorkáři nebo ty koloběžkáři, co se tam objevujou, tak ty jsou velmi specifický, oni jdou za rychlostí. No, takže a já vím, že dneska už je takováhle koloběžka se 120 km rychlostí. No to jo. Na 10 inčích, to je prostě kravina. To je strašný, to ne. Naprosto zbytečný. Jo. Tady to má 2000 W, jo. Jakoby to je, a dneska už existuje stroj, který má 3500 a dokáže s 90. Ne, to je zbytečný. Já
si myslím, že když to pojede 40, tak to bude bohatě stačit. Já z té koloběžky vymáčknu tak 31 a to už je tak nějak, myslím, to už je na hraně, takže si myslím, že... Do větších kopců byste asi nevěděli. Jako bez odrazu ne, no. Když to pojede 40, tak to bude to. Já můžu říct, že u tohohle já mám nastavený limity, já si můžu nastavit, ono mi to jakoby zakloní ty stupačky a pípá mi to. Já jsem si nastavil na 3 až 40, že mi to zapípá, až 7 až 40, že by mi zaklonil. Můžu jet 50, ono to dokáže vytočit až 60, jo, ale můžu vám říct, že při tom, když mi zapípá, okamžitě přidržuju, protože už, jak jedu 30, tak už mám tohle, když se jedu jakoby na rychlost, jo, nebo na rychlost, takový mám a kondiční trasy, jo. Jinak do města to si samozřejmě neberu ochrániče, ale vždycky mám rukavice. Ale ty koloběžky, jak říkám, no, u tohohle ta největší výhoda není ta síla toho motoru, ale 18 inčů kolo. Prostě, jo, a ty nový, které mají 20 nebo 22 dokonce, jo, ty jsou ještě větší, vypadají krásně, jo, ale mě tohle je naprosto dostatečný styl. Pro mě, na to, co na tom dělám, a já teď každý den do práce a zpátky, zatím jsem nejezdil moc, ale i v zimě na sněhu a tak dále, to prostě limit je jenom, a vybal jsem, mám tam novou, jsem si nechal dát respektive plášť, takže to je to dobrý. Je to super, jak to člověk to vezme. Kdyby se chtěl někdy tohleto třeba vyzkoušet, vzít si to domů, blbnout, projec. A máte ještě asi malý děti, ale prostě si zablbnout a on to rád učil. Malý je 11, to už tak, to. Tak na tomhle. To už by to jo, já bych jí učil i tohle, ale ten strojem občas a vypne za jízdy a to je blbý. No to prostě, ne, to je to ne, to bych nechtěl. Já to spadla dcera. Oni mi furt chtějí jít na ty koloběžce. Říkám, když budete chtít, přijďte, já vám ukážu, jak se to ovládá, nemusíte se toho bát, jo. To jsem ještě nikdo neviděl. To je jediný stroj na světě tohoto typu, jo, to je americký stroj, tohle je celý baterka, to jo. Jo. A já jsem ho tu měl, protože jsem učil člověka bez nohy, měl protézu, a on na jedno kolce zvládnul líp než lidi, co mají obě dvě nohy. Problém bylo na sednutí asi sednutí. Když máte místo jedné nohy kus dřeva, on měl advance, samozřejmě nějaký lepší, tak se blbě nasedal, jo. Takže já jsem ho naučil na tom a on říkal, Adriel, kdybych měl něco takového, kde se můžu chytit a udržet to, aniž bych musel stát u plotu. Tak jsme ho sehnali, tohle kiváno, a vyzkoušel si to a nakonec stejně jezdí na jedno kouce, jo. Jo. No jasně, to je, víte co, to se naučíte, jo, to se sednutí a nasednutí to se naučíte. Tyhle lidi kort, jo. On totiž na té jedné noze tu rovnováhu zvládá mnohem líp než na těch dvou. Jo. A já, proč mi tyhle ty stroje vadí, i koloběžky a to, že jsem si držet. Já za 5 let jsem se odnaučil prostě držet čehokoliv. Já smrkám jim telefonu, držím věci, prostě ty ruce jsou limitující. Jo. To říkají všichni, kdo jezdí na jedno kolo. Ale je to možný prostě. Ta rychlost je přesunu, prostě to je skvělý. Já někam prostě potřebuju, já si jezdím na ryby, ne? Já mám baťůček, si vezmu, upravil jsem si to a zajedu a za chvíli jsem tam. Teda, žádný kravál, klid, prostě, pohoda, nejsem spocený, to je přesně ono. Takže teď, to není o té rychlosti, to je o té efektivity. Koukám na YouTube, na různý věci, to tam všechno recenzujou a tak to. No. Stavte se pátek, až budu mít chvíli. Vemte jí domů, aby vám žena nenadávala, ale prostě uvidíte. Ale to je zase boží, že je to jako skladný. Že to je prostě, ne, to je velmi neskladný, ono to se to nezdá, ono to váží 14 kg. Protože to je opravdu takový, zkuste to zvážit, jo, ono to není lep. No, to jo, no. Tohle to tomu vadí prostě, jo. To celý musí být kompaktní. Ale je to jiný. Předtím na tom svést. To ale je to jiný a říkám, pak si zastavte někdy. Já pan inženýr nahoře to měl a doma on s tím měl problém, protože že to nedokázal a nezavolal mi, nedokázal to nastartovat. A to jenom proto, že to dvakrát nezmáčk, jo. No, takže, ale on ty vnoučky má menší, pokud vím, jo, jak říkal. Ale 11 jo, tam, to je jvete, jo. A na víkend si zablbněte a vy pojedete na koloběžce, ona vedle vás na tomhle. Je to sranda, jo. Nic, hezký den. Tak jo, děkuji za tím, naschle. Naschle.